Peppa is here in the Englishland. Let's make a circle and sing John. Peppa, wake up. Thank you. A to děti, ty dej jemu. Tak je to, dej to mě. No, dej to jemu. Kufřík zavři a můžeš dát u sebe, jo? To se mi není tak. Tak, tam je hello, how are you? Hi. Hi, fine, thanks. Poslední, už jete dál? How are you? How are you? I am fine, thanks. Výborně, už jete dál. I'm fine, thanks. Give me a call. What's your name? Zeptej se mě. What? What's your name? My name is Filipek. A co chce? Dáme obáčko trošku. Tak. Touch the cat. Touch the cat. Co to znamená touch? Cat. Touch the cat. Všichni se dostaneme, jo? Touch the cat. Tak, ruce pryč. Touch a mother. Touch a door. Door. Touch a brother. Touch a wall. Ruce pryč. Tak, přidám pár kartiček. Tak, aby volali po jednom. Po jednom, jo? Davide. Touch a table. Honzo, touch a sister. Vicky, touch a dog. Saniku, touch a brother. Pavliku, touch a window. Výborně, tak ještě přidáme pár. A ještě jiné kolečko, prosím tě. Tak, Davide, touch a boy. Výborně, Honzo, touch a grandmother. Vicky, touch a grandfather. Výborně, Saniku, touch a father. Výborně, Paviku, touch a wall. Wall. Co je wall? On si to sám rozmyslí. Touch a wall.